Během posledních 15 let cvičení jsem si vyzkoušel v mých trénincích i pro moje klienty hodně cviků na ramena a dneska vám představím 25 mých nejlepších a nejhorších z nich. Přehledně je rozdělím do 3 tabulek pro přední, boční i zadní delty a cviky srovnám od F, čili toho nejhoršího cviku, až po S, čili toho nejlepšího cviku, které můžeme v našem tréninku mít. V průběhu zkoušení cviků vám prozradím moje tipy, aby ramena pořádně rostly a byly naprouškované. A na konci videa vyberu jeden cvik z každé kategorie, který posunu do kategorie S+ a korunuju ho na nejlepšího z nejlepších. Srovnávání bude založení hlavně na mých pocitech a zkušenostech. Budu hodnotit tyhle 3 kritéria. Jak půjde cvik izolovat na ramena, jak dobře dokážu zapojit ramenní svaly v rámci dobré kontroly, pohybu, protažení i kontrakce. Jak bude sval po cviku napumpovaný a vyčerpaný. Potom tam bude progres. Jak dobře dokážu plánovat a přidávat váhy, anebo celkový objem práce. Jak obecně dokážu přetížit sval, což je velmi důležitý pro budování svalové hmoty. A potom tady bude pocit. Jak mě jednoduše cvik seděl, jestli jsem se cítil super, byla to radost cvičení, a nebo mě z toho spíš bolely lokty, krční páteř, rotátory a podobně. Cviky nám přeci jen musí sedět a musí nás to bavit. Nesmíme se zranit, jinak by to celý nemělo vůbec žádný smysl. Začneme předníma ramenama. Tlaky s jednoduchýma činkama jsou jeden ze základních cviků na přední ramena. Nakloníme si lavici podle toho, jak nám bude sedět. Přes koleno si vyhodíme jednoruční činky na naše ramena a za pomocí předních ramen se snažíme vytlačit činky nahoru a následně brzdit pohyb směrem dolů. Bude velmi důležitý najít si polohu a rozsah pohybu, který bude sedět každému z nás individuálně. Dejte pozor na to, aby předloktí bylo vodorovně, anebo spíš lokty kousek víc zavřený k tělu, což je nejstabilnější a nejzdravější poloha pro naše ramena. Obecně budeme mít činky kousek před tělem. Nebude to vadit vůbec ničemu, když je dáme ještě kousek víc dopředu, ale nedával bych je úplně nějak přehnaně směrem dozadu. Pomalu a kontrolovaně vykonávejte celý pohyb a nikam v žádném případě nespěchejte, abyste se nezranili. Tlaky s jednoručkama jsou hodně náročný cvik na provedení po technické stránce a někoho z toho bolí krční páteř, vršek zad i ramena. Ale dá se použít libovolná váha a progresivní přetížení, tedy není vůbec žádný problém. Tlaky s činkama proto zařazuju do kategorie A. Když přejdeme na tlaky na multipresu, odstraníme problémy s nahozením činky. Zároveň odstraníme nutnost soustředění na stabilitu pohybu, protože činka jezdí po lyžinách a máme tedy o starost méně. Jako u všech tlakových cviků anebo cviků na přední ramena doporučuji nepředsazovat ramena dopředu, ale stlačit je dolů a udržet je tam pro jejich lepší zapojení. Multipres bude pro někoho mnohem příjemnější na provedení a stále se dá použít velmi dobrá váha pro progresivní přetížení. Riziko zranění je tady podle mě malinko menší než u jednoho. Tlaky na multipresu proto zařazuju do kategorie S. Pokud nemáme multipres, můžeme použít klasickou tyč a dělat tlaky ve stoje. Je to pravděpodobně nejnáročnější cvik na provedení úplně ze všech cviků, který tady v dnešním videu budu mít. Je důležitý dbát na polohu loktů, aby byla přirozená, mírně zavřená před tělem a předloktí nebylo nijak úplně zlomený ani na jednu nebo na druhou stranu. Je potřeba dbát na rovný záda a zpevněný celý vršek i střed těla. Ramena držíme sesazený směrem dolů, stejně jako vždycky. Riziko zranění u tohohle cviku je opravdu velký, protože se musíme soustředit na spoustu jednotlivých úkonů. Je to ale výborný komplexní cvik, řekněme skoro na celé tělo, a posune vaše silové výkony dopředu. Což je na jednu stranu jeho výhoda, ale i nevýhoda. V dnešním videu se snažíme procvičit co nejvíc přední ramena a ne celé tělo. Tlaky s tyčí zařazuju právě proto do kategorie B. Tlaky na klace jsou za mě jeden z těch nejbezpečnějších a nejpohodlnějších tlakových cviků, i když to není úplně běžný vidět ve fitku. Pokud ale zahodíte strach z blbých pohledů ostatních, ucítíte, že je to mnohem příjemnější na stabilizaci, na manipulaci a dá se celkem výborně soustředit na izolaci přední strany našich ramen. Mě osobně z toho nebolí ani krční páteř, nebolí mě z toho záda, nebolí mě předloktí a cvičí se to výborně. Riziko zranění je téměř nulový. Progresivní přetížení tady není vůbec žádný problém, protože si můžeme na kladkách nastavit vždycky, kolik budeme chtít. Zároveň se můžeme i my nastavit do libovolného úhlu podle toho, jak se předkloníme, zakloníme, anebo kolik kroků uděláme dopředu či dozadu. Tlaky na kladce právě proto zařazuju do kategorie S. Arnoldovy tlaky jsou cvik, který vypadá jako běžný tlak, ale je tam extra rotace směrem dovnitř ve spodní protažený poloze. Pokud máme doma pouze malé váhy a chceme klasický běžný tlaky trošičku upgrade,
reagovat na něco jiného, nestandardního a zajímavého, tak se tenhle ten cvik perfektně hodí. Pro mě je to ale pocitově spíš taková zbytečnost. Většina lidí se v tom necítí úplně nějak extra komfortně, a to ani s menší váhou. Progresivní přetížení je teda trošičku limitovaný a není ani dobře cítit ten extra čas pod napětím, který přidáme v protažený poloze, což by na jednu stranu teoreticky na papíře určitě měl být bonus. Cvik bohužel zařazuju do kategorie F. Landmine press je nestandardní cvik a věřím, že ho ve fitku běžně nevidíte. Můžeme ho vykonávat tak, že buď klečíme, nebo stojíme a můžeme držet tyč oběma rukama nad hrudníkem, anebo cvičit po jedné ruce. Vyberte si takovou polohu, která je pro vás nejpříjemnější a nejstabilnější. Když budeme držet tyč uprostřed, dá se použít větší váha a mě osobně šel pohyb i mnohem líp kontrolovat a cítil jsem opravdu k tomu ještě i extra víc vršek hrudníku navíc a musím opravdu uznat, že už jenom při těchto pár opakování, které jsem točil pro tohle video, jsem cítil svaly pěkně vyčerpaný a přetížený. I když je to nestandardní cvik, za mě je to jeden z nejlepších cviků na přední ramena, protože se můžeme přetížit dle libosti, neriskujeme víceméně žádný zranění a pocit vyčerpání předků ramen je výborný bez zbytečných bolístek okolo. Landmine press zařazuju do kategorie S. Předpažování s činkou, expanderem anebo kladkou jsou základní izolovaný cviky na přední ramena, které jsou velmi dobrý na zahřátí ramen a nebo případný doklepnutí ramen po těžkých a náročných cvicích. Bude tady extra důležitý, aby jsme vykonávali pohyb pomalu, kontrolovaně a soustředěně. Musíme myslet na to, že musíme tlačit ramena směrem dolů, abychom je co nejvíc zapojili. Zkuste pěkně podržet jak protažení, který zlepšíme vyšpulením hrudníku, tak i kontrakci, kde pohyb bude nejtěžší. Můžeme cvičit s palcem nahoru a můžeme i cvičit dlaní směrem dolů. Oproti expanderu a činkám bude kladka například nejlepší, protože budeme i ve spodní pozici mít naše přední ramena stále pod velkým napětím, což je super. Progresivní přetížení tady nebude úplně snadný, ale můžeme se o něj rozhodně bez problému pokusit. Předpažování zařazuju do kategorie C. Předpažování činkama křížem je takový trošičku svižnější a akčnější cvik, který sem tam zařadím pro dobrý pocit. Baví mě se do něj trošku opřít, upustit od dokonalý a kontrolovaný techniky a prostě to tam poslat, i když to úplně není nejlepší na papíře. Zapojíme i extra vršek hrudníku, což teoreticky pro dnešní žebříček není úplně to nejvhodnější, ale pro většinu lidí je to fajn bonus. Je to složitější na vykonávání technicky a riziko zranění díky tomu, že se hejbem sem a tam bývá malinko větší. Zároveň je to zdlouhavý, protože jedeme po jedné ruce a když tam chcete dát například 15 nebo 20 opáček na jednu i druhou ruku, tak cvičíte ty vogo tak minutu. Cvik zařazuju do kategorie D. Kliky hlavou dolů jsou cvik, který můžeme vykonat úplně každý z nás doma, protože nepotřebujeme žádný vybavení. Tím pádem ho sem přece musím zařadit. Na první pohled cvik vypadá trošičku divně, ale když si ho vyzkoušíte, tak uvidíte, že celkem dobře funguje opravdu na ty přední ramena. Dá se dobře ovládat a sám o sobě je celkem náročný, což může být výhoda, ale i nevýhoda. Začátečník s tím může mít problémy a pro pokročilého jedince to zas bude až moc lehký. Riziko zranění sice není velký, ale když se budeme snažit cvičit do selhání, tak no a jezdíme obličejem k zemi, takže chápete. Kliky hlavou dolů zařazuju do kategorie D. Jdeme na boční ramena. Upažování s expanderem je jeden ze základních cviků, který umí vykonat každý. Stačí nám k tomu jenom expander, na který se postavíme a tím si nastavíme zátěž. Doporučuji ramena roztáhnout do stran, jako kdybychom chtěli udělat frajera, který nemůže projít dveřma a udržet za všech okolností tuhle polohu těla. Tím totiž vyřadíme trapézy z pohybu a budeme konkrétně cvičit víc boky ramen, což přesně chceme. Snažte se soustředit na to, že vytahujeme ruce do stran a do dálky, skoro až ve vrchní pozici, jakoby do přelomu stropu a stěny. Nemyslete na to, že máte jezdit rukama nahoru a dolů. Doporučuju se taky trošičku předklonit, aby svalový vlákna na bočních ramenech byly líp nastavený směrem k zemi. Pro mě je to taková běžná rada a běžná intuice, ale když jsem to točil společně s Danem jako reel na Instagram, který vidíte tady vedle mě, byli jste za to video rádi, mělo velkou sledovanost a tak to raději připomínám i v tomhle videu. Tohle mimochodem bude platit víceméně pro všechny cviky na boky ramen. Cvik se vykonává velmi dobře, dá se vykonat všude, je výborný na start. Je to perfektní cvik na zahřátí a začátečníky, anebo jako dopumpování ramen po nějaký těžký sérii. Chtělo by to ale trošičku větší zátěž postupem času, abychom mohli víc přetížit boky ramen a proto ho zařazuju až do kategorie F. Upažování s činkama je velmi podobný cvik jako předchozí upažování s expanderem, jenom použijeme už trošičku těžší váhy a jednoruční činky. Doporučuji vykonat všechno pomalu a kontrolovaně s celkovým soustředěním, jako jsem se snažil popsat v předchozím cviku, abychom opravdu zkusili na maximum zapojit boky ramen a vynechat z pohybu ostatní části těla,
který nám budou chtít ten pohyb převzat, protože bývají většinou silnější a pro tělo je to přirozenější. Ve spodní pozici budou naše ramena odpočívat, takže bychom se tam neměli úplně nějak moc zdržovat. Výhoda tohohle z toho cviku je možnost volby váhy a tím pádem lepší progresivní přetížení, ale opravdu musíme dávat pozor na to, abychom zůstali u cvičení boků ramen. Díky těžším váhám budeme už potom trošičku zapojovat i spodek zad a pro někoho to nemusí být úplně příjemný. Cvik zařazuju do kategorie B. Upažování s činkama s oporou hrudníku. Přetížení spodku zad a stabilizaci, která byla trošičku limitující u předchozího cviku, zkusíme vyřešit touhle variantou upažování, kde opřeme hrudník. Průběh a technika je úplně stejná. U všech variant upažování zkuste činku podržet malíčkem anebo prsteníčkem a uvidíte, že najednou ten pocit v ramenou bude mnohem zajímavější. Díky opření se budeme cítit mnohem stabilnější a i s většíma váhama se půjde perfektně soustředit jenom na boky ramen. Věřím, že když vyzkoušíte tuhle variantu, tak se vaše ramena budou cítit pekelně dobře a řeknete si sakra, to bylo dobrý. Cvik zařazuju do kategorie A. Pro další cvik si nastavíme kladky do spodní polohy. Chytíme je nad hmatem za samostatný lano a roztáhneme je křížem. Srovnáme držení těla a soustředíme se zase na všechny klíčové body na zapojení ramen. Za mě jeden z nejlepších cviků na boky ramen, protože můžeme cvičit obě ruce najednou. Můžeme nastavit váhu, jakou budeme chtít, a tím se do nekonečna přetěžovat podle naší potřeby. Cvik se dá perfektně kontrolovat a dá se jednoduše nastavit dokonalá poloha pro každého z nás, protože stačí udělat pár centimetrů krok dopředu, dozadu a úhly, jak váha působí na naše ramena, se budou podle toho krásně měnit. Díky tomu, že je to kladka, tak na naše ramena působí zátěž plynule po celou dráhu pohybu i ve spodní pozici, což je velmi důležitý pro budování svalových hmoty. Cvik zařazuju rozhodně do kategorie S. Použijeme už tak výborný cvik, který jsme si ukázali předtím, a trošičku ho upgradeujeme o rotaci po dosažení vrchní části zatnutí bočních ramen. Nejenže extra zpevníme a stabilizujeme naše ramena, ale posílíme i naše rotátory, i boky ramen přetížíme ještě o kousíček víc, jako kdybychom byli na stage v back double bicepsu, kterým se mimochodem krásně zadní ramena ukazujou, v jaký jsou formě a jak jsou velký. Pohyb můžeme vykonávat pomalu, roboticky po částech, anebo můžeme samozřejmě celý pohyb vykonat plynule. Věřím, že budete překvapený, jak budou ramena reagovat na tenhle ten pohyb a jak se budete potom cítit. Cvik zařazuju do kategorie S. No a aby toho nebylo málo, můžeme přidat ještě jeden extra pohyb pro ještě lepší vyčerpání našich ramen. Opět se zase můžeme roboticky pokusit vykonat celý pohyb postupně, upažení, rotaci a potom tlak směrem nahoru, a nebo můžeme celý pohyb vykonat plynule. Čas pod napětím bude u tohohle cviku velmi dobrý. Budete muset sice použít malou váhu, ale vaše ramena budou hořet na přepumpování. Budete se cítit, že jste ramena cvičili poprvé v životě a že tam máte nějaký části ramen, který jste doteď vůbec nikdy necítili. Nejen, že budeme ramena budovat, zvětšovat, ale budeme je opravdu i stabilizovat a srovnávat, což může pomoci lidem, kteří mají například předsazení ramena, anebo je často bolej například z benče a podobných věcí. Cvik zařazuju do kategorie A. Pokud se chceme naučit lépe soustředit nebo cvičit na každou ruku zvlášť a dohánět například disbalance, můžeme vyzkoušet spodní kladku na upažování před tělem nebo i za tělem. Obě dvě polohy mají svoje benefity. Výhoda kladky a tohle nastavení těla je samozřejmě v protažení ramenních svalů ve spodní poloze, což je výborný. Stále se dá pohyb kontrolovat velmi dobře po cestě dolů i nahoru a sval se dá krásně zatnout, izolovat i ovládat. Váhu můžeme přidávat v rámci progresivního přetížení víceméně dle libosti. Jediný co, zabere to trošičku více času, protože musíme cvičit po jedné končetině, ale i tak cvik zařazuju do kategorie S. Na šíři ramen chytneme činky, tyč nebo EZ. Mírně se předkloníme, za pomocí kontrolovaného tempa přitahujeme činku k bradě, kde se na chviličku zastavíme, zatneme boční deltový svaly a potom činku pomalinku spouštíme zase směrem dolů, abychom svaly protáhli. Tenhle cvik je super, že můžeme použít větší váhu a cítit se tak na chvilku dobře oproti veškerému pumpování s minimálními váhama, který jsme dělali doteď. S tím ale přichází zase riziko přetížení spodku zad a horší izolace deltových svalů, protože nám potom velmi rádo začne pomáhat předloktí, trapézy a podobně. Tenhle ten cvik je určitě dobrý a má svoje místo v tréninku, ale i tak se opravdu musíme soustředit na to, aby jsme ho vykonávali opatrně. Zařazuju ho do kategorie C. Řekl jsem, že předchozí cvik je dobrý, ale měl chyby. Tak je odstraníme a využijeme všechny jeho benefity. No a přesně proto mám tady pro vás tyhle přítahy k bradě v leže. Opět můžeme použít váhy, kolik budeme chtít. Ramena se dají velmi dobře přetížit, ale díky tomu, že ležíme na zemi, tak nemáme možnost žádného podvádění ostatními partiemi, takže izolace ramen zůstane
velmi dobrá. A zároveň nemáme žádný problémy s držením těla okolo. Zařazuju ho proto do kategorie A. Nejsem úplně fanda farmářských chůze, protože je to hodně komplexní cvik. Častokrát jsem ho zapojil i na ostatní různé svalové partie a hodnotil jsem to spíš velmi negativně, ale zrovna boky ramen u tohohle cviku můžou dostat velmi dobře nařezány. Je důležitý, aby jsme samozřejmě teda vzali velkou váhu a využili ten prostor. A důležitý je, aby jsme se nadechli do hrudníku, roztáhli ramena do stran, zase do takové ty pozice, kdy děláte frajera, který nemůže projít dveřma, a tím právě zapojíme boční svaly na ramenou, jak to jenom půjde, a bude to viset celý na nich. I když na ramena působíme jenom statickým přetížením, má tenhle cvik smysl v našem tréninku, pokud ho máme rádi. Zařazuju ho ale až do kategorie D. Jdeme na zadní ramenní svaly. Zadní rozpažování s expanderem je jeden ze základních cviků, který umí vykonat víceméně každý z nás. Stačí nám k tomu jenom expander, který o něco zahákneme, vyšpulíme hrudník, stabilizujeme celé tělo a za pomocí zadních ramen se snažíme roztáhnout gumu do stran, do dálky a od těla, dokud se naše zadní ramena nezatnou. Potom necháváme gumu zase smrštit a pohyb ramenama zase brzdíme. Je důležitý, abychom udrželi roztažený ramena na jednom místě a vykonávali pohyb opravdu jima, protože je velmi přirozený a častý, že se snažíme dát jenom gumu někam směrem do stran, dozadu a přebere to potom ta silnější část našeho těla, což je vršek zad. No a místo zadních ramen potom cvičíme mezi lopatkový svaly a trapézy. Cvik se dobře kontroluje, dá se vykonat všude, je výborný na start. Zadní ramena nepotřebují obrovský váhy a tak to často i stačí. Cvik ale zařazuju do kategorie D. Na pozitivně nakloněné lavici držíme činky a bez šíleného lítání a škubání necháme tělo díky opoře stabilní bez větší možnosti cheatingu. Je pak snaží stabilizovat ramena a soustředit se jenom na pohyb, který by měl být vykonaný zase jenom izolovaně za pomocí ramen bez pomoci vršku zad. Doporučuji vynechat spodní pozici, protože tam na naše zadní ramena nepůsobí téměř žádná zátěž. Pohyb končete přibližně 10 až 15 cm předem a mějte zadní ramena pořád pod napětím. Cvik se dobře kontroluje oproti expanderu a dá se použít i libovolná zátěž a tím ramena líp progresivně přetěžovat. Zařazuju ho do kategorie B. Kladky umístíme přibližně do úrovně ramen, chytneme holý lana křížem a nad hmatem. Doporučuji předsadit ramena dopředu, jako kdybychom chtěli obejmout strom, a za pomocí zadních ramen se snažíme roztáhnout kladky do stran a do dálky směrem od těla, dokud se naše zadní ramena nezatnou. No a potom necháme kladku, aby se vracela do původní polohy a pohyb brzdíme ramenama. Je důležitý, abychom udrželi roztažený ramena na jednom místě a vykonávali pohyb opravdu pouze jima. I tady je snadný, aby pohyb převzal vršek zad. Zátěž působí vlastně celou dobu stejně i v protažený poloze, což je velmi důležitý plus pro budování svalů. Cvik zařazuju do kategorie S. Obrácený pec deck je super cvik, který se také velmi dobře dá kontrolovat a cílit na zadní ramena. Díky tomu, že je to stroj, tak se dokážeme nastavit přesně do polohy, kterou potřebujeme a dobře to cítíme. I tady samozřejmě zůstává důležitý soustředění na to, abychom ramena udrželi po celou dobu roztažený a nenechali vršek zad jen tak převzít kontrolu. Je to podle mě jeden z nejlepších cviků, který můžeme ve vašem tréninku mít na zadní ramena, a proto jsem ho nemohl z tyhle tabulky vynechat. Můžeme přidávat váhy dle libosti, držení těla je díky opěrce stabilní, kontrola pohybu je perfektní, izolace taky. Téměř každý to dokáže vykonat bez problému a proto ho zařazuju do kategorie S. Předkloníme se, snažíme se tělo stabilizovat a roztáhnout ramena do stran, udržet je v jedné poloze a soustředíme se maximálně na jejich zapojení. Činky dole úplně nepouštíme, protože by na zadní ramena nepůsobily víceméně žádný síly a brzdil bych teda přibližně 10 až 15 cm předem, aby ramena byly po celou dobu pod napětím. Pomalu a kontrolovaně vykonáváme pohyb tak dobře, jak to jenom zvládneme. Díky tomu, že dole nepůsobí velký přetížení a díky předklonu budeme přetěžovat malinko více spodek zad, tak cvik nebejvá úplně nejpříjemnější. Nedá se zas tak dobře soustředit na zadní ramena jako u některých ostatních cviků. U těžších vah většinou lehce začneme podvádět a zapojovat ostatní části těla. Soustředění jde do háje a už to není úplně vončo. Proto tohle ten cvik zařazuju do kategorie C. Nastavíme si pozitivně nakloněnou lavici a uchopíme jednoruční činky. Snažíme se udržet vršek těla stabilní, čemuž nám opora určitě pomůže. Činky se snažíme podél těla dávat směrem dozadu a do dálky. Můžeme zkoušet držet činku maličkem nahoru, případně mít i dlaň směrem dolů. Zkuste si najít co nejlepší polohu, která vám bude sedět, abyste dokázali cílit na zadní ramena. I když budeme mít rovnou nebo ohlou ruku, často cítíme zbytečně velký přetížení v tricepsu než v samotných zadních ramenech. Zapojení a vyčerpání za mě není úplně pro zadky ramen tak dobrý jako u ostatních cviků a často jsem slýchal od svých klientů a dalších lidí, že i tahle poloha a prostě celý ten pohyb není tak přirozený a je trošičku divný. Zařazuju ho proto do kategorie F. Kladku umístíme tak vysoko, aby byla v úrovni našeho čela a potom, co si se
sedneme na zem. Na kladku jsme umístili lano, který chytneme nad hmatem. Jakmile se usadíme a stabilizujeme opět celý vršek našeho těla ve stejném stylu, jak jsem popisoval dneska u každého cviku na zadky ramen, tak začneme lano roztahovat do stran s tím, že bychom ho neměli přitahovat k našemu hrudníku ani nad naši hlavu, ale přibližně do našeho obličeje, přesněji k bradě nebo k nosu. Proto se taky tenhle ten cvik jmenuje Face Pulse. Pohyb se velmi dobře kontroluje, ale chybí trošičku opory u těžších vah. Váha se dá nastavit dle libosti, jak budeme potřebovat, takže se můžeme přetížit přesně podle potřeby. Zařazuju tenhle ten cvik do kategorie A. Tohle jsou dle mých zkušeností a dle mýho hlavně bodybuilderského pocitu nejlepší cviky na ramena, díky kterým je vybudujeme, zvětšíme a samozřejmě taky lehce posílíme, když budeme v nabírací fázi a v kalorickém surplusu. Pokud je potom chcete mít vyřezaný a naprouškovaný, jak jsem vám ukazoval na těch úvodních fotkách ve videu, tak je potřeba skočit do diety, do kalorického deficitu s dobrým plánováním jídla, kardia i tréninku. Přeju vám všem, ať se to rozhodně povede. A pokud si náhodou někdo neví rady, jak všechno tohle poskládat, tak můžete mrknout ke mně na aleslamka.cz/online-trenér a budu se těšit na pořádný bomby. No a pokud bych měl teda na závěr vybrat úplně ten nejlepší cvik na ramena ze všech, který sedí mně, a přesunout ho tak do kategorie S+, tak pro přední ramena to bude asi landmine press. Pro boční ramena to bude určitě upažování na protisměrný kladce s rotací a pro zadní ramena to bude zadní rozpažování na protisměrných kladkách. To by bylo pro dnešní videjko všechno. Mějte se lidi krásně, doufám, že vám video pomohlo, doufám, že vás bude bavit a budu rád za každý komentář, like a případný sdílení. Uvidíme se zase někdy příště, mějte se a já odsaď padám.